Так что, дети, это необыкновенный урок, поскольку близится Рождество. Это будет урок рождественский. Так что, година Ваночной абецеды зачина. Kdo k nám přiletěl? Poznáte to, kdo to je? Anděl, no vy jste šikovní. Ano, je to anděl. A anděl nám ukáže, jak píšeme písmenko A. První písmenko ve slově anděl je písmenko A. Výborně. Děti, jestli pak víte, kde se narodil Ježíšek? Betlémě. Ano, bylo to v Betlémě. A prvním písmenkem ve slově Betlém je písmenko B. Výborně, výborně, písmeno B. O Vánocích v Čechách pečeme vánoční cukroví, správně. Cukroví a písmenko, děti, bude písmenko C. Písmenko C, no vy to všechno víte. Výborně. Čechách 5. prosince chodí čerti, ale vy se nebojte. Náš čertík nám ukáže písmeno Č. Písmenko Č. První písmeno ve slově čert je Č. O Vánocích v Čechách darují dárečky. Ano, dáreček písmenko bude písmeno D. A teď trošku těžká otázka. Jestli pak víte, děti, do jaké země musel uprchnout Josef s Marií a s malým Ježíškem před zlým králem Herodesem? Ne. Byla to země, moji pomocníci nám ukazují, která začíná na písmenko E a byl to Egypt, děti. Egypt a písmenko je písmenko E. A to znáte všichni, hudební nástroj, flétna, ano, flétnička, správně. Flétna a písmenko, děti? Písmeno F. A píšeme ho tak. Děkuji. A ještě jedna složitější otázka. Děti, to není obyčejný anděl, to je archanděl, který zvěstoval Marii, že porodí Ježíška. A jestli pak víte, jak se jmenoval? Víš to? Gabriel. No, byl to Gabriel, ano, archanděl Gabriel, děti, a Gabriel má ve svém jménu písmeno G, první písmenko ve slově Gabriel G. A tohle všichni poznáte. To je hvězdička, ano, vánoční hvězda, ale v slově hvězda máme písmenko, písmeno H. Písmenko H. Jo, tak už jsme si řekli, Ježíšek se narodil v Betlémě, ale kde to bylo? Bylo to ve chlévě. Ano, byl to chlév a písmeno H. Takže Ježíšek se narodil ve chlévě, v Betlémě. Ale do jaké země bychom se museli vypravit, abychom místo jeho narození našli? Ta země začíná na písmenko I. A je to, ano, je to Izrael. Ano, Izrael a písmenko I. A u nás v Čechách nosí dárečky dětem Mikuláš taky. Ale o Vánocích, o českých Vánocích je nosí Ježíšek, no výborně, děti. Ježíšek a písmenko je písmeno J.